6 metrów. Dalším obyvatelem je skupina antilop lesních. Samci jsou až o 1/3 těžší než samice a mohou vážit až 1 tunu. Wybieg zamieszkuje również stado elandów należących do wąwowatych. Samce są znacznie cięższe od samic i mogą ważyć niemal tony. Dále zde můžete spatřit stádo vodušek Agr. Tento druh se vyznačuje výraznou pohlavní dvojtvárností. Samec má rohy, tmavou srst a bílou skvrnu na zátilku, samice jsou světle hnědé a bez rohy. W stadach kowów płonowych łatwo zauważyć dimorfizm płciowy. Samce o czarnym grzbiecie mają rogi, natomiast samice są brązowe i pozbawione. Samci dosahují výšky 2 metrů a hmotnosti 150 kg. Při ohrožení rozhodně nestrkají hlavu do písku, nýbrž se snaží protivníka nakopnout nebo raději utečou, a to rychlostí přes 60 km v hodině. Vodušky a antilopy pobývají ve výběhu neustále. Žirafy kvůli nebezpečí uklouznutí pouze, je-li výběh suchý. Strusie to największe ptaki. Samce osiągają około 2,5 metra wysokości i masy ciała nawet 150 kg. Wystraszony struś nie chodzi w piasek, ale kopie lub ucieka z prędkością nawet 60 km na godzinę. Elandy można na wybiegu zobaczyć w każdej podróży. Żyrafy tylko Na výběhu Perzie žijí 3 druhy vzácných asijských kopytníků. Onageři, dáňci mezopotámští a gazely perské. Stádo vzácných divokých oslů onagerů tvoří samec a několik samic mláďaty. Divoká populace onagerů se odhaduje na 800 jedinců. Onager byl rovněž římský ovládací stroj, jehož kopnutí při vržení kamene bylo podobné kopnutí osla. Na wybiegu zwierząt Persji żyją stada rzadkich kopytnych Iranu. Kołami perskie, zwane onagerami, to rzadkie, dzikie osły, regularnie namnażające się ostrami. Zwano tak również rzymską machinę obrężniczą, której kopnięcie podczas miotania pocisków przypominało kopnięcie osła. Samčí skupina daňků mezopotámských, jednoho z nejohroženějších savců světa, je genetickou bankou pro tento druh. Stado samców danieli mezopotamskich stanowi cenną bazę genetyczną dla ich hodowli, która jest ostatnią szansą na ich przetrwanie. Kupię jedną. Je také rychlonohá gazela perská zvaná též čelem. Ačkoliv je v tomto výběhu nejmenší, jedná se o největší asijskou gazelu. Samce zdobí rohy prohnuté do zadu. Gazela czarnoogonowa, czyli Jairam, to największa z azjatyckich antylop. Nejčetnější skupinou indického výběhu je samčí stádo antilop jelení se spirálovitými rohy. Patří mezi nepočetné antilopy s výraznou pohlavní dvojtvárností. Dospělí samci jsou tmavohnědí s bílým břichem, samice a mladí samci žlutaví. V případě nebezpečí se členové stáda varují vysokými výskoky do vstupu. Wybieg zwierząt Indii jest najbardziej rozległym wybiegiem ostrowskiego safari. Najliczniejsze stado na wybiegu Indii to samce antylop indyjskich o ciemnych grzbietach i długich nogach. Antylopy te w razie niebezpieczeństwa ostrzegają się pod skokami. Tento výběh obývají i zástupci půl. Milgal pestrý a půl domácí. Důvody
domácí často pobývají v některém z jezírek. Patří k nejdůležitějším domácím zvířatům kroků a subkroků. Jejich divoký předek je už téměř vyhubený divoký původ. Woły domowe lubią przebywać w którymś z grodzików. Świetnie pływają, potrafią też ślizgować. Przodkiem tego ważnego gudu krajów tropikalnych i subtropikalnych jest m.in. Argentyna. Nilgal má hlavu nepoměrně malou k mohutnému tělu. Samce poznáte podle modrošedé srsti, rohu a střepce dlouhých chytů. Ostatní název je odvozen z finských slov mil a gaj, neboli modrá kráva. Samice jsou hnědé a poslední. Díky tomu, že pro hydlost je kráva posvátná, je Nilgal poměrně hojný. Nilgal po hindusku oznacza niebieską krowę i odnosi się do umieszczenia samców. Oprócz pełnosierści samce nilga indyjskich o brązowych samic odróżniają rogi i długa, ciemna broda. První stádo vzácných jelenů Balsinga tvoří jeden samec a několik samic mláďat. V horku se ochlazují pomocí velkých uší propojených sítí válsečnic. Na rozdíl od jiných jelenů, kteří mohou konzumovat i keře a listí, se Balsingy živí pouze trávou. Barazejki maryny, dzięki szerokim racicom, sprawnie poruszają się do ofiary. Duże uszy wciąż składzają ciało. W odróżnieniu od innych nie znaleźli ale wyraźnie Vývoj obývá hlavně stádo skvrnitých jelenů axisů indických. Samec má asi metr dlouhé lirovité parohy. Axisy poznáte podle bílých skvrnů na těle. Aksisy szczytalny, jak odpowiada hinduska nazwa, grzbiet wszystkich zwierząt zdrowia. Samce mają nowowato wygięte poroże z 3 zgałęzieniami. Aksisy lubią wodę i potrafią dobrze pływać. Posledním obyvatelem výběhu je jeden z nejmenších jelenů, jelínek vepří. Svou